24.5. jsme měli možnost vidět PlayStation Showcase a za mě osobně to byl pro Sony celkem dost velký fail. A v tomhle videu si řekneme proč. Než se přesunu na ty negativní věci, zmíním hlavně ty pozitivní. A asi nejzajímavější nová hra z celé prezentace, která nebyla pokračování nebo remake, tak byla hra Fair Game, která se představila suprovým reveal trailerem, který je perfektně sestříhaný a se suprovou hudbou k tomu. Fair Game je v podstatě takové Payday, akorát na steroidech, tudíž se jedná o kooperativní heisty. Další hrou tak je Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Tady se v podstatě jedná o remake lomeno remaster tohle legendárního dílu ze série Metal Gear. A pro mě asi největším překvapením byla hra Teardown, která mi udělala obrovskou radost, že se konečně dostane na konzole. Je to sice taková indie blbost, ale v téhle indie hře můžete zbourat v podstatě celou mapu, takže na vyřádění úplně perfektní. A pak tu máme hry, které vyjdou i na Xbox. On Teardown a Metal Gear taky vyjde na Xbox, ale kromě toho Assassin's Creed Mirage, který za mě vypadá naprosto úžasně, Marathon, což je nová střílečka od Bungie, Alan Wake 2 a Ghost Runner 2. Tyhle ty všechny hry tak vyjdou v den vydání jak na Xbox, tak na PlayStation, tak i na počítače. A nejlepší hrou z celé prezentace a zároveň hru, kterou si Sony nechalo na závěr, tak je Marvel Spider-Man 2, u kterého jsme se dočkali 10-minutového gameplay traileru a ta hra vypadá naprosto božsky, ať už se jedná o souboje, ať už se jedná o pohyb po světě, prostě všechno to vypadá naprosto suprově. Na Spider-Mana 2 budu dělat separátní video, které vyjde hned po tomhletom videu, takže pokud byste tohleto video chtěli vidět, můžete dát tlačítko odběr a o video nepřijdete. A další super věcí tak není hra jakožto samotná, ale příslušenství pro PlayStation 5. Jedná se o přenosný display s ovladačem, na kterém můžete vaše hry streamovat a hrát rovnou z PS5. Upřímně to trošku vypadá, jak když na Switch nalepíte rozpůlený PS5 ovladač, ale jako koncept to vypadá velice zajímavě a jsem zvědavý, jak to v praxi bude fungovat. No a teď se přesuneme na tu horší část prezentace. Rovnou na začátku Jim Ryan, což je prezident PlayStationu, prohlásil, že konzole už bude venku 3 roky a že až teď ty hry začínají využívat plný potenciál té konzole. To samo o sobě by mi nevadilo, ale následně potom ukázat jenom jednu hru, která opravdu využívá výkon PS5, je k smíchu. Kromě Spider-Mana nebyla ukázaná jediná exkluzivita. Jasně, pro mě vyjde Spider-Man nad 10 exkluzivit, ale ne každý to tak má. Nedočkali jsme se ani žádného teaseru na chystané hry nebo oznámení, že se na něčem pracuje, nedostali jsme prostě vůbec nic. Zato jsme dostali showcase, kde polovina her byly indie anebo AA hry, které jsou pro většinu nezajímavé. Já neříkám, že by na podobní prezentaci neměli být indie vývojáři, 100% by tam být měli a je super, že se Sony rozhodlo dát jim prostor. Ale mohli jim dát prostor na svém YouTube kanálu a ne je narvat do poloviny showcaseu. Ale dobře, budu brát potaz, že polovina her prostě bude indie. A radši bych tam viděl mačo od Filola Softu, než většinu těch indie her, co tam bylo. Kromě dvou indie her tam nebylo v podstatě nic moc zajímavého. Takže když to nějak zhrnu, pokud by neukázali Spider-Mana a Metal Gear, tak by ta prezentace byla za mě asi jedna z nejhorších v historii. Protože opravdu neukázali nic moc. Ukázali jednu svoji exkluzivní hru, ostatní hry, které tam ukázali, tak jsou buď to nezajímavý, anebo vyjdou i na ostatních platformách. A myslím si, že to je obrovská škoda, protože Sony mělo naprosto krásně našlápnuto do této generace konzolí a teď v podstatě na té konzole nebudeme mít ani co hrát. Zahrajeme si Spider-Mana, zahrajeme si Metal Gear a to je tak nějak všechno. O ničem dalším nějak extra nevíme. Nebo jasně, jsou tu nějaký spekulace, že se na něčem pracuje a zhruba tak nějak víme, které studio zhruba dělá na čem. Ale nic nemáme ukázaný, nic nemáme oznámený, takže naprosto vůbec netušíme, kde nás tyhle ty hry čekají. Takže za mě osobně PlayStation Showcase bylo v obrovský zklamání až na Spider-Mana. Spider-Man je naprosto boží, PlayStation Showcase za mě stál naprosto za nic. Každopádně by mě hrozně zajímal váš názor, co si o PlayStation Showcase myslíte vy a jestli vám Showcase přišel dobrý nebo ne. Hrozně by mě to zajímalo, takže bych vás poprosil, kdybyste mi to napsali dolů do komentářů a já se s váma uvidím a uslyším zase někdy příště. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus. How you looking? This gunship won't quit! I'm right behind you! We'll take it down together! No time! I got you! Time to go boom, boys! Oh, no! Spider-Man, it's got... defenses!
Spider-Man, hang on!